scházíme se s ním do dalšího stanoviště. Ruku máme na kořenu. Druhé stanoviště děláme přes skoky s nožmi. Třetí stanoviště kutou před svým skokem. Čtvrté stanoviště chůze na chůze. Páté stanoviště dřepy s výskokem v hlavičce. Šesté stanoviště položíme se na břicho na lavičku. Položíme se na lavičku na břicho a přitahujeme po celé délce lavičky. Sedmé stanoviště švihadlo děláme přes skoky s nožmo pětkrát. Osmé stanoviště běh po spátku ve slalomu. Následuje hop mezi cymbálem a půle s pátkou, na které je tenisový míč. Další stanoviště je dribbling s míčem a hop na koš. Poslední úkol je kop na branku a běh s